Že z něch se těšíš. No. Teď to zrovna jim, ale moc se těším. Hi guys, good afternoon. You're all together? Yeah. Show me all boarding passes, it's easier. Takže v půlnoc právě jsme dorazili do Dubaje a v 9 hodin ráno letíme do Bangkoku, protože teď mám celou noc na to prozkoumat Dubaj. Burj Khalifa, největší budova světa, a potom jdeme k moři. A já. Jedem na krabě, ty užívat moře. Jsme na vyhlídce na ostrově Kopipi. Kopipi. A právě jsme téměř zmeškali západ slunce. Dobré, ne? Dobré kalhoty?